Jedna teď. Dnešní pohádka se jmenuje o nezvedených kůzlátkách. V chaloupce na kraji lesa žila maminka koza se třemi kůzlátky. Jednoho dne potřebovala odejít do města něco zařídit a povídá: Kůzlátka, děťátka, buďte tady hodná a nikomu neotvírejte vrátka. Jen odešla, přiběhl k chaloupce. Vlk. Tak vlku, jak... Vládko! Onda! Vrátka, vládko! Jsem vaše maminka! A kůzlátka na to? Ty nejšeš naše maminka. A vlk utíkal ke kováři, aby mu jazyk trochu přibiloval. Když se vrátil, povídá: Kůzlátka, vládka, otevřete vrátka. A co na to, kůzlátka? Co řekla kůzlátka? Anči, nech to. Ukaž nám okně tlapku. To je naše maminka. To není naše maminka. Naše maminka má tlapku bílou jako sníh. Vlk běžel ke kováři, namočil si... Ne, k pekaři, namočil si tam ruku. V mouce přiběhl k chaloupce. To je zlobivé kůzlátko. Tak, přiběhl vlk k chaloupce, ukázal do okýnka tlapku. A co na to, kůzlátka? Co na to, kůzlátka? Ne, co řekla kůzlátka vlkovi? Ty jsi naše maminka. Otevřela vrátka a vlk běhl do chaloupky a kůzlátka sežral.